během takřka 30 let, po které byla populární AN-20 Česka nosným typem dopravního letectva, s ní spojili své osudy takřka stovky příslušníků létajícího a technického personálu, kteří si tento typ oblíbili zejména pro jeho spolehlivost a nenáročnou obsluhu. Je to určitě slavnostní chvíle, ale je to taktéž chvíle, kdy mnozí zažíváte jistý pocit nostalgie. Nostalgie po období téměř 30 let, kdy definitivně končí svoji službu letoun Antonov 26. Bývalí i současní příslušníci 24. základny dopravního letectva, dovolte mi také pozdravit i Andulu, která už zde byla zmíněna, i slečnu Kasu, která ji má nahradit. Tak určitě to významná událost je, protože pokud takovýto letoun, který sloužil téměř 29 let v armádě České republiky, tak ve vzdušných silách, tak to určitě událost je. Já jsem už tady jednou vzpomenul, že nemá cenu připomínat, kolik hodin a kolik jakýchkoliv misí, bylo jich hodně skutečně, kolik pilotů a nejenom pilotů, techniku a vůbec osádek tímto letounem prošlo, ale tady je důležité to, že po 29 letech v podstatě jediné číslo, které je důležité, je ta remíza. Jo. Kolik za to, tolik přistání.